Ahoj všichni, tady Majen a já vás vítám u nového videa ze hry Star Stable Online. Dnes to ale není jen tak ledajaké video, protože dnes je 29. dubna, což znamená moje 21. narozeniny. A vy už jste si hrozně dlouho psali o nějakou další nakupovačku a už jste si říkali, pane bože, ty máš těch Star Coins tak hodně, proč je taky neutratíš, na co je máš? Takže je to konečně tady. A dneska se teda pořádně rozšoupneme, protože jsem si říkala, jak bychom to tak nějak jako mohli udělat trošku speciální. A tím, že teda slavím 21, tak jsem si říkala, že za každý rok svého života si koupím jednoho koníka. Takže dneska jdeme vybírat 21 koní. A bude to asi docela jako husté, ale strašně se na to těším. Zase budu mít ve stejně nějaké nové přírůstky, takže úplně wow, wow, wow. No a začínáme rovnou tady u haly, protože já mám teda, já bych jim furt říkala API, nevím proč. Každopádně APH, tak mám dva, mám toho z aplikace a potom mám tady tohoto, kterého jsem si, to je můj Dreamcatcher, a toho jsem si kupovala kvůli našemu indiánskému eventu. No a dneska jsem teda strašně dlouho přemýšlela, jakého dalšího koníka bych si chtěla jako koupit. Hodně se mi líbí tenhle a já jsem si říkala, že by byl úplně super, kdybych mu mohla dát jméno třeba Cowgirl, ale to bohužel v Sesku jako nejde, nebo aspoň myslím, že to nejde, co jsem si tak jako koukala. Takže nakonec jsem se rozhodla pro tohle, protože ten se mi z nich všech, když nepočítám toho z té apky, protože to je prostě Raindrop Rain a to je jako nádherná. Ale když teda nepočítám tu, tak tohle je můj absolutní vítěz. Jakože to je prostě bomba kůň. A takže jsem se rozhodla pro něj. No a jelikož je teda APH takové jako westernové plomeno, že? Tak jsem přemýšlela, co bych mu tak jako mohla dát za jméno. A už docela dlouho mám ve svém skromném seznamu napsané jméno Westworld. A ono je to vlastně podle seriálu. Já jsem ho zatím neviděla. On když vycházel, tak jsem se na něj strašně jako chtěla podívat. Ale reálně jsem se k němu nikdy nedostala. Ale co jsem se tak koukala jako na plakáty a podobně, tak se mi to k němu i docela hodilo. Splňuje to takové to westernové téma. Takže to bude Westworld, až to tady najdu. Tak, takže Westworld je první koník, kterého si dneska vezeme domů. Tak, Westworld už je teda ve stáji. A docela mě mrzí, že ještě tady nemáme to nové okno toho nakupování, které teda bude přidané pravděpodobně příští měsíc do hry, pokud se nic nezmění. A bylo by to hrozně pěkné vidět všechny ty koníky takhle nově přidané. A já vůbec nevím, kudy jedu. Každopádně by to bylo hrozně pěkné. Ale nevadí, my se podíváme na ten ikonický přepravák, protože pak nám ho odebrají. Mhm. Jakože za 21 let jsem se ještě nenaučila mluvit. A nakonec nám ho odeberou, tyjo, a to bude hrozně zvláštní, až tam nebude, tyjo. Jako ta scénka, která tam je teď, tak je hrozně pěkná. Ale ten přepravák je prostě hrozná nostalgie. Takže si ho tady užijeme aspoň ještě teď. No a já už se teda pomaličku tady řítím do těch severních Harvest Counties, protože tam budeme s nakupováním pokračovat. Pomalu tady teda přijíždíme ke knabíkům, protože dneska budeme kupovat právě i jednoho z nich. No a u nich jsem teda strašně dlouho přemýšlela jako nad jmény. Úplně děsně dlouho, protože jako upřímně mě se ti knabové až za stolik nelíbí. Ale žádného ve stáji ještě nemám, tak jsem si říkala, že by asi bylo na čase to tak nějak jako napravit. No a ty, jak na ně koukám, tak tenhle je docela pěkný. Ale nakonec, já jsem se rozhodla pro tohoto. A takhle, já jsem se rozhodla, že knabíci dostanou jména podle vlastně oblastí na SSO. Takže třeba Veildale, Firgrow, jde tuším, pak jde třeba Crescent Moon a tak dále a tak dále. No a přemýšlela jsem, jakého bych teda koupila a jaké bych mu dala jméno, aby se to k němu tak nějak jako hodilo.
No a tenhle ten koníček, tak my jako tou hřívou a těmi jako odstíny a zkrátka nějak tím, jak jako působí, tak mi hrozně připomněla Elizabeth Sunbeam. Tak jsem se rozhodla, že tohle bude teda Veildale a bude to taková jako vzpomínka na Elizabeth. A nevím, no, nějak se mi to k němu hodí a proč to tady není. Cože? Prosím vás, tak tohle to je fail jak Brno, jo. Já jsem si fakt myslela, že Veildale normálně jde a já tuším, že jsem na to i jako koukala nějakou dobu zpět a přísahám, že to tam prostě bylo. I třeba to Firko, je tady aspoň to Firko, to tady není taky, tak jsem úplně blázen třeba. Tak to mi úplně kazí, ale jako veškerý moje plány teď. Ne, to nebylo v plánu vůbec. Ježíšku. No tak já jsem asi teda opravdu jako netuším, kde jsem to vzala, ale přísahám, že to tady prostě bylo. Fakt, jako to tady prostě bylo. Nevím, jestli to tady pryč, nebo jestli jsem si to fakt jako jenom nějak jako vsugerovala, ale proč bych to dělala? Každopádně, to vyřešíme tak jako elegantně. Já jsem říkala, že mi ten koník připomíná Elizabeth a naštěstí tady jde alespoň ta varianta Sunbeam. Absolutně netuším, jaké jméno potom dostanou ti ostatní, jo. To jako je ve hvězdách a kazí mi to celou moji sérii. Nicméně teda tohle bude Sunbeam a vzpomínka na Elizabeth to teda furt je, takže si myslím, že se to počítá. Takže Sunbeam je doma a my se tady přesuneme jenom kousek vedle, protože další koník, kterého si koupíme, tak bude Freeze. A já už sice ty Freezy mám dva a hodně jsem přemýšlela, jestli budu chtít dalšího. A jako ti ostatní se mi až za stolik nelíbí. Jako tenhle není úplně třeba jako špatný, ale třeba toho bílého jako nechci. Jako někdy se ho koupím, ale třeba až bude právě ve slevě. A tak, takže nakonec jsem si ale říkala, že prostě nějaký frýsáček by tady jako neměl chybět, protože frýsáček jsem měla vždycky hrozně ráda. Ne úplně teď ty na tom sesku, úplně to není jako můj top koník teď. Třeba to zastavení jejich a ty ocasy nejsou prostě nic moc, ale jako takhle na pohled jsou pěkní. Takže proto určitě jednoho koupíme, jsou teda dost drazí. Ale koupíme a já jsem si říkala, jak ho pojmenuju. Taky mi docela dal zabrat, musím říct. Ale nakonec to bude Paper Crown. A to proto, protože si znáte písničku Paper Crown od Aleka Benjamina, tak on k tomu má hrozně pěkný videoklip. A ten videoklip je černobílý. Takže se mi to jako k tomu frýsáčkovi tak jako hodilo. A přece jenom ti frýsáci jsou takový jako hrozně elegantní, vznešení a tak mu takovou tu imaginární korunku nasadíme. A je to tedy Paper Crown a vezme se domů. No a když to tak vypadá, že teď konečně možná i začnu jezdit nějaký ten šampík, tak v mojí sbírce nesmí chybět Pintabian, protože jak víme, Pintabiani by měli být vlastně jako nejrychlejší koně na sesku díky rychlosti jejich skoku. No a já prostě žádného nemám a stále jsem se jako nemohla rozhoupat k tomu si nějakého koupit. Původně jsem myslela, protože nejvíce mi líbí jednoznačně tenhle. Ten je prostě strašně pěkný. Teda až na tu hlavu, jo. Jako druhá generace Arabů, i teda Pintabianů, tak jako je prostě strašná. Já mám třeba tohohle koně, nechápu, proč zrovna tohohle jsem si tenkrát koupila. Vím, že se mi hrozně líbil, ale je to taková obludka červená, no. Ale chtěla jsem původně tohodle, ale pak jsem vymyslela jméno, kvůli kterému si prostě musím koupit tohoto. A to je Quicksand. A říkala jsem si, že tihle koníci teda tak dostanou takové jako jména, která budou znamenat, že jako jsou takový rychlí, jo? Že to budou takový jako rychlíci. A hrozně se mi to k ním hodí, takže tady máme Quicksand, protože on má i takovou jako barvičku do toho písku. Takže Quicksand. A já třeba konečně i na těch šampionátech se umístím lépe než na nějakém 10. místě.
Do sbírky taky přihodíme nového Arábka, protože ačkoliv já musím říct, že v reálném životě Araby moc nemusím, tak na Svisku jsou děsně povedení a jezdí se mi na nich jako hodně dobře. Tak mám jenom dva, mám jenom vlastně tohoto, tyjo, teď nevím, jestli to je Hummingbird nebo Mockingbird, myslím, že tohle je Hummingbird a potom mám toho z Open Houseu a to je Mockingbird, nebo naopak. Ale každopádně jsem určitě chtěla si dneska pořídit alespoň jednoho dalšího. No a to musí být tenhle hnědáček, protože ten je naprosto jako nádherný. Fakt jako naprosto nádherný. A jakož teda víte, tak tím, že ti Arábci mají jako sérii takhle jako ptáčků, tak jsem přemýšlela, jaké jméno by mohl dostat tento. No a nebylo to úplně jednoduché, protože jsem k němu nic moc nějak jako nehodilo. Já jsem původně myslela, že by všechny ti koníci, že by měli právě to bird jako druhé slovíčko, ale pak jsem tak nějak jako nad tím uvažovala čím dál tím víc a už se mi to tolik vlastně jako nelíbilo. A chtěla jsem to trošku ozvláštnit. Takže ti koníci se budou ptáčci, ale tak trošku jako ne úplně s tím bird. A tenhle koník teda bude Morning Dove, což je vlastně hrdlička karolinská. Ono se to jako píše morning, jakože morning, jako ten pravý název, jakože truchlící hrdlička v podstatě. A to bohužel se svoje nenabízí, ale tím, že morning je fakt hodně blízko a morning, když to vlastně řekneme, zní to téměř stejně, takže já dám svůj perfekcionismus dneska trošku stranou a bude to teda takhle ta hrdlička. Jsme teda v Crescent Moon Village. A já tady budu kupovat tohohle z toho jorvického teplokrevníka. A upřímně sama moc nechápu, jak to, že mě tenhle koník tak jako, jak to, že se mi tak strašně moc zalíbil. Já hned jako poprvé, co jsem ho viděla, tak jsem byla úplně jako uhranutá ním. A jako nechápu proč, protože tohle ani není normálně zbarvení, které by se mi jako nějak extra za normálních okolností líbilo, fakt tomu jako nerozumím prostě, jak se to stalo. Ale stalo se to, takže dneska jsem věděla, že ho tady prostě jako musím mít, že se ho dneska musím koupit už konečně. No a jelikož mě teda tak uhranul, tak jsem mu vybrala jméno Love Spell, protože si myslím, že mě prostě nějakým způsobem začaroval a nevím jak. Takže Love Spell a už se konečně taky dočkal. Tak, blížíme se tady k Icelandíkům a ty půjdou domů hned dva. A jeden bude z aplikace, k tomu se dostaneme za chvíli. A druhý bude tady tenhle grulo prostě. A já jsem ho chtěla, víte, už když jsem natáčela, když jsem si kupovala tady Twinkla. A tenhle je prostě nádherný. Úplně bobík. No a jelikož teda Twinkle je Twinkle, tak jsem přemýšlela, jak pojmenuju tyhle další dva. A už jsem byla docela v koncích, protože říkám, pane bože, jako jak udělám sakra jako sérii, když první jméno je Twinkle. No a nakonec mě tak nějak jako padly do oka teda dvě jména pro tyhle dva koníky a pro tady toho grula je to Glitter. Takže to bude Twinkle, Glitter. A ke třetímu se dostaneme za chvíli. Druhý Icelandík, kterého tady budeme kupovat taky, jak už jsem říkala, z aplikace. Já se pokusím vám tady dát ten záznam z telefonu, ale nic neslibuju, buď to vyjde nebo ne. A to je teda tenhle Light Grey. Hrozně moc se mi líbí už jako od prvního momentu. Je strašně pěkný. A já jsem jako hrozně dlouho přemýšlela, jak bych teda pojmenovala i tohohle. Už jsem měla teda Twinkle, Glitter a teď teda přišla na řadu Sparkle. Takže to je Twinkle, Glitter a Sparkle. A strašně se mi to líbí, je to hrozně ňuňaté. Takže teda jdeme koupit Sparkle. A doufám, že se to nějakým způsobem jako normálně přičte. Že to nebude dělat úplně problémy. OK, starkoň se nám teda odečetli a snad bude koník doma tak, jak má být. Pomalu, ale jistě se teda blížíme na další místo,
kde budeme nakupovat. Já jsem jako přemýšlela, že bych si koupila i nějakého toho původního velšíka, protože na tom jednom, co mám, tak jsem jezdila hrozně ráda a hrozně dlouho, ale nakonec jsem se rozhodla, že dneska ještě ne, že počkáme na někdy příště. Tak, ale každopádně velšíky koupíme taky dva, protože na to, jak jsem byla hrozně skeptická vůči nim původně, tak jsou prostě krásní. První z nich je tahle, ta víte, že já jsem se rozhodovala mezi tady Garnet a tímhle koníkem hned vlastně při tom prvním dnu. A je fakt strašně krásná, fakt takový hrozně jako jemňoučký koník, strašně se povedl. No a jelikož mám teda Garnet, což je teda vlastně jako nějaký drahokam nebo jako diamant nebo prostě nějaký šuter, jo? A já jsem si teda říkala, jak pojmenuju teda tuhle čtu. A nakonec to bude perla, protože sice to není úplně jako kámen, jo, ale je to tak nějak jako z té stejné jako série, je to taky poměrně drahé jako perly. Takže to bude taková perla, protože má úplně tu barvu, takové jemňoučké jméno a hrozně se mi to k ní hodí. Takže perla, pearl a tradadam. No a ačkoliv jsem jako přemýšlela, že si koupím tady toho černého koníka. Tohohle si nechám asi až úplně nakonec, protože mně se prostě líbí jeho hlava, ale co by to chtěla zatím moc ne. Úplně jsem mu zatím ještě nepřišla na chuť. Ale věřím, že to jednoho dne přijde. A tak nakonec jsem se rozhodla, že si koupíme tady, ať máme takhle pohromadě tu trojičku. A tenhle koník teda půjde taky do té série těch, dejme tomu jako vzácných kovů. A bude to topaz, protože má takovou jako barvu toho jako medového topazu. A je to prostě topaz, nemám víc co k tomu říct, takže pojď domů. No a pokud jste viděli moje video s aktualizací nějakou dobu zpět, kdy přišli zpátky Horses of Jorvik a byli právě tady na Southwood, tak jste věděli, že jsem tak nějak jako očekávala, že budou slevy na Shinkotigy a na Gotlandíky. Ty bohužel nepřišly, ale já jsem si stejně nemohla odpustit si dneska jednoho toho Gotlandíka koupit. A je to tenhle. U Gotlandíku jsem se rozhodla, že ta série bude jako nějaké různé značky. Protože tady jde to trošku taky jako zkombinovat, musíte být trošku kreativní. Není to úplně doslovné, ale nějakým způsobem to jde. No a začneme u tohohle. U tohle, až to najdu, tak mini. A existuje značka aut, která se jmenuje Mini Cooper. Což tady úplně nejde. Ale jde tady dát Mini Cooper. Takže to bude takový náš Mini Cooper. Mini Cooper. A strašně se mi tenhle Gotlandík z nějakého důvodu líbí. Úplně jsem jako nevím moc proč. Já úplně většinou jako ty černobílé koníky až tak ráda nemám. Ale tenhle mě prostě něčím dostal. Asi jako jak je prostě takhle rozdělený. No nevím. Fakt je moc pěkný. A moc se na ně těším. Takže to už nebudeme prodlužovat a kupujeme. No a jelikož moje sbírka poníků je dost mizerná, tak ještě kromě velšíků si tady pořídíme i poníčka jorvického. A taky jsem jako docela dlouho přemýšlela, jakého bych chtěla. Mně se strašně líbí tenhle, ale jelikož ho mám už i na Hájosun, tak jsem si říkala, že jako kouknu po nějakém jiném. Myslela jsem, že i vezmu tohohle v jednu chvíli, protože úplně jakoby moc takových koníků nemám. Ale nakonec jsem si řekla, že prostě vezmu tohohle, protože se mi k němu nejvíc hodilo jméno, které jsem mu tak nějak vymyslela. Respektive jsem ho od někoho odkoukala na šampionátu, jo, ať vám tady nekecám. Tak a to je jméno Baby a prostě mě se to tak strašně líbí, je to tak strašně jako cute a jelikož jako není tady úplně jako hnědák, jo, to by bylo ještě víc cute, ale hold musíme nakládat s tím, co je. Takže Baby bude teda tenhle koníček. A potom třeba už pro tohohle mám vymyšlené taky jméno, ale tím, že ho má hodně lidí, tak jsem říkala, že dneska vezmeme tady toho. Prosím vás, co je tohle? Ježiš, 0.26.13. Jakože, co to je za čas?
Od kdy to hlásí, jako nemyslíte tím, že jsem tam jako projela, že no nechápu moc, ale jako zajímavé. Každopádně už se blížíme na místo, kde budeme kupovat dokonce hned 3 koníky a to je tady Ferdinandův market. Takže asi už jste pochopili, že to budou starší koníci. Ježiš, Kajuška! Nazdar, děvče! Hello! Tak, jak jste asi pochopili, budou to tedy starší koníci. Protože tady prostě nemohli chybět. Já ty starouchy jako miluju a měla jsem jich spoustu na těch předchozích účtech a prostě musí být i tady. Takže, já jdu zjistit, kde přesně jsou, protože jsem se tak nějak jako nepřipravila úplně moc a jsem hned zpátky. Tak, další koník, kterého budeme kupovat, tak se tady nachází na 4. stránce. A je to tenhle arábek ve zbarvení Brown Leopard. A já jsem pro něj původně měla jméno Domino. Potom jsem se rozhodla pro Hotspot. A teď, když jsem ho šla kupovat, tak si říkám, ale mně se to prostě nelíbí pro něj. Takže jsem ještě rychle tady psala Kajušce, jakože jaké jméno mu mám dát a že to Domino se mi k němu jako tolik, já nevím, jestli se to k němu hodí, že prostě je jako hnědý a ne černý a Kajuška mi říká, že prostě ztratilo barvu. Takže, a že to Domino je fajn, takže to bude Domino, protože prostě dejte na svůj první instinkt. Pointa tohoto videa. Takže Domino. A strašně se mi ti arábci jako z té první generace líbí. Jo, jako co tady teda tak nějak jako houpe. Ježišmarja. Je to jako zajímavé. Ale třeba oproti té druhé generaci, tak jsou jako krásní. Teď úplně zamrzl. Ježišmarja, co se to s ním děje. My se to radši rychle koupíme, než tady se úplně rozbije. Takže tak. Tak, Domino je ve stáji a další koník se nachází na 6. stránce, takže to tady takhle rychle proměníme. Já ten systém toho marketu teda jako nemám vůbec ráda, se přiznám, jo, fakt se mi vůbec nelíbí. Nicméně, další koník bude tady Andalus, protože ačkoliv mám tolik koní, kolik mám, tak prostě na tomhle určitě jako nemám toho starého Andalusa. Já jsem měla určitě na předchozích účtech jako minimálně tohohle a myslím, že jsem jich měla teda mnohem víc. Ale dneska koupíme tady tohohle z toho bílého. Ježišmar, už mám po 30 000 star coins. A to bolí. Tak, každopádně, jsem tak nějak jako zjistila. Jsem jako přemýšlela, jaké budu dát jméno. A přemýšlela jsem nad těmi jmény, která frčela prostě x let zpátky, třeba 5-7 let zpátky. A kromě Dark Angela a podobných, tak hrozně moc, jakože strašně moc, frčela i Supernova. A já to tady nevidím, tak super. Už jsem se jako lekla, že ani ta Supernova tady nebude. A to už bych se fakt šla jako střelit. Tak, a teda ještě Nova najdeme, tak, a to je teda Supernova, protože jako takový koník mi prostě nemůže ve stáji chybět a komu lepší mu to dát, než nějakému jako starouškovi a právě teda tu čest získal tady tenhle andálek. Tak. Tak, opět se teda přesuneme o Ježišmarja Sloup, no, to, co tady je prostě, a opět se přesuneme teda o 2 sety dál. Tak. Tamhle už na mě čeká. Vezmeme si tady tohohle sportovního Ferise z první generace. A jako já prostě ta grula a podobné zbarvení jako strašně zbožňuju. Vy to víte. A tenhle koník, já jsem ho měla. Tenkrát už jako netuším, jaké jméno, jo, to už byste po mně chtěli moc, zase tak jako paměť úplně mi neslouží, ale je to prostě legendární, takže dostane jméno Legenda a to je prostě hrozně moc vzpomínek, já jsem dneska úplně jako dojatá ze všeho a kor takhle z těch starých koníků vždycky to jako fakt přinese hrozně moc, no, člověku a vždycky si jako vzpomínám na ty staré časy a jak já jsem byla malá a teď už je mi prostě 21 a můžu klidně jako letět do Ameriky a jít na nějakou partošku a pít tam.
Proto je dneska tak jako upřímně tak jako hrozně depresivní den, protože jako do 20 v pohodě. V pohodě, dobré, ještě jsem dítě v Americe v podstatě, jo. Ale dneska už prostě jsem dospěla i tam. A je to takové jako... ach jo, no prostě to letí hrozně ty roky a ten čas je jako neúprostný, no. Ale nedá se nic dělat. Tak, to bychom teda s Ferdinandova marketu měli vše. A my teď pojedeme zpátky na Steve's Farm. Pomalu, pomalu, ale jistě už se nám ten seznam tak nějak plní, ale u konce ještě teda rozhodně nejsme. A teď tady přijdou na řadu tady Apaluzy. A já jsem furt jako přemýšlela na tohle, jo. Ale já prostě pro ní nemám jméno. Jako sakra pro ní nemám jméno. Takže ta si ještě bude muset počkat, než vymyslím něco jako fakt ultimátního. A dneska teda budeme kupovat tohohle hnědáčka, protože toho jsem chtěla už ten první den, ale nakonec jsem ho ještě taky odložila, ale s tím už prostě čekat nemůžu, toho prostě potřebuju hned. Takže, jelikož jsem o něm tak strašně moc snila, tak jsem se rozhodla, že mu dám jméno Daydream a bude to teda takový jako takový snílek. Takže tady najdeme ještě Dream... Daydream. Nebo Daydreamer? Ne, Daydream. Daydreamer. Ne. Ježíš, tak teď nevím. Mě to úplně zaskočilo. Ne, dáme jenom Daydream. Daydream je pěkné, na Daydream jsem přemýšlela hned, takže to bude Daydream, nebudu to měnit, litovala bych toho. Vezeme ho domů. Tak a druhá apa na nás čeká v aplikaci a rovnou ji koupíme. A tam už jsem pro jméno jako rozhodnutá. Já jsem hrozně dlouho chtěla koníka se jménem Wonder, protože jsem četla, asi první anglická knížka, kterou jsem četla, tak byla právě Wonder. A byla strašně krásná. Ona je to teda knížka spíš jakože asi pro mladší čtenáře, nebo je jako s hodně jednoduchou angličtinou, není tam jako nic složitého, ale strašně se mi prostě líbí ta její myšlenka a to, co ta knížka vlastně říká. A vznikl na ní i film a mě ta apinka z té aplikace vlastně nějak jako se hrozně spojila s tou knížkou a i s tím filmem. Takže jsem prostě věděla, že tahle apa se musí jmenovat Wonder. A vezmeme ji teda domů. Doufám, že se nám to odečte zase správně. Yes, vypadá to tak. Tak jo, máme ji doma a jdeme se přesunout dál. A tentokrát do Veildale. No a ve naší sbírce rozhodně nesmí chybět ani další vilník, protože bez toho by to zkrátka nebylo ono. A já jsem se teda rozhodla koupit tady toho. A bude to Elder, protože on má vlastně tu bílou hřivu, bílý ocásek a působí tak jako staře, ale zároveň moudře. A já jsem jméno Elder pro někoho jako strašně moc chtěla. A konečně přišla ta příležitost. Takže Elder a moje sbírka vildíků se pěkně rozšiřuje. Už je budu mít ty, nechci říct úplně skoro všechny, ale už jich za stolik nechybí. A jestli přidají nějaké slevy na ně, tak se budu odstřelit, protože to fakt jakože hodně drazí. ale prostě jsem nemohla odolat. Takže... tada! No a abych teda neměla jenom staré fjordíky ve sbírce, tak už konečně přišel čas tady toho. Dneska docela musím říct, jako dost doplňuju sbírku těch plemen. Ale dneska teda přišel čas si pořídit i nějakého jako nového fjordíka. A já jsem se zase rozhodla tady teda pro toho tmavšího, jak vidíte, je dost podobný právě nějakému tomu Grulu a Blue Rounovi a tak. Každopádně tohle je zbarvení Dark Gra, tuším. A líbí se mi z těch všech fjordíků asi úplně nejvíce. Mám prostě jako nejradši takhle ty jako tmavší koníky. No a tady ten koník, já jsem chtěla něco zimního, protože přece jenom ty fjordíky mám prostě spojené s tím dynem a s tou zimou a tak. A proto tady ten koník se bude jmenovat ne Frozo, ne, ale bude to Frosty.
Já jsem původně chtěla Winter, ale to jsem říkala, že si schovám třeba tady pro nějakého toho světlejšího. K tomu se mi to hodí o něco víc, ale tady ten bude Frosty. No a ještě než se přesuneme na posledního koníka, tak se naposledy podíváme do aplikace. A to konkrétně na Hazel Grace, což už mám prostě jméno vymyšlené. Tady ten koník tam čeká strašně dlouho na mě v té aplikaci, jakože strašně dlouho. A je to teda Andalus třetí generace a je strašně krásná. Je to prostě hnědáček a hnědáčci jsou boží. Takže Hazel Grace kupujeme. Já se tady zase jenom podívám, aby mi to strhlo správně Starcoiny, tak. A yes. Stojí teda 950 Starcoins, jo, je to jakože docela pálka za koník, který není úplně jako nový. Ale co bych jako neudělala, že? Tak. No a jelikož Wildwoods jsou moje úplně nejoblíbenější lokace, tak to zakončíme příhodně takhle tady v Dandalu. A já jsem si teda říkala, že si pořídím do sbírky dalšího Clydesdale. Strašně pěkný Clydesdale je v apce, ale tam ho nemám vytrénovaného a říkala jsem si, že prostě hrozně dlouho toužím po tomhle. Strašně dlouho po něm toužím a je prostě nádherný. Já mám tady toho. To je můj Cloud Jumper. A právě, jelikož mám Cloud Jumpera, tak vznikl takový nápad na to, že ti koníci dostanou můj jméno podle draků. Vlastně z filmu Jak vycvičit draka. Takže jsem tak nějak jako hledala, googlila, co by se mi pro tohohle koníka líbilo. A jelikož je takový šedý, tak jsem si řekla, že to bude Shadowwing. Ono takhle, jo. Ono sice tam budou po sobě dvě ta dvojitá V, toho jsem si všimla, až když jsem to napsala takhle jako dohromady. Ale stejně mu to nechám, protože se mi to na něj prostě hrozně moc hodí. Takže ho bereme. 21 koníků teda máme koupených. Asi úplně neočekávajte, že z toho uděláme tradici, jo, protože úplně nevím, co bych dělala za pár let. Ale moc vám děkuju, že jste se na video koukali. Moc vám děkuju za to, že se koukáte na všechny moje ostatní videa a za to, že mě neustále podporujete. Je vás tady už přes 1000, což je prostě jako neuvěřitelný a strašně, strašně moc vám za to děkuju. Já doufám, že spolu vydržíme ještě minimálně aspoň ten další rok a potom ještě spoustu dalších. Budu moc ráda, když mi nezanecháte nějaký pěkný komentář, případně like a hlavně odběr, aby vám neutekla žádná další videa. Budu se na vás těšit někdy příště, já už jdu teď rychle sestříhat video, nahodit vám ho a zbytek dne teda strávit s mými blízkými. A jdu to nějak teda oslavit, ačkoliv úplně to neberu jako nějaký moc special den. Je to prostě den jako každý jiný a měli byste si hlavně vážit těch lidí, kteří tady pro vás jsou i mimo ty vaše narozeniny. Tak jo, ještě jednou děkuju, mějte se moc hezky a vidíme se někdy příště. Ahoj!